We don't need no education. Dobré pozdní odpoledne nebo podvečer, já nevím, jak se to říká. Tak jste si všichni pěkně zabrali ty zadní lavice a nikdo tady nechce sedět v těch prvních řadách. To je vždycky takový obvyklý nešvar z těch škol. A ještě než teda začneme, tak taková ještě jedna rozehřívačka, aby té jako svobody zas nebylo moc, tak aby jsme si jako se vrátili těch školských let, tak nám tady zůstalo super občerstvení a musíme to dojíst, jo, než odejdeme, tak abyste jako neodcházeli, dokud nedojíte, jo, to maso a tak. Takže tady ano, jo, a pití je taky k dispozici. Takže zůstalo nám tady po nejmenovaném teda sponzorovi nám tady zůstalo občerstvení, takže moc děkujeme za prostory i za teda fajn občerstvení. A my bychom vám dneska rádi nabídli, kromě občerstvení, tak taky fajn povídání a jsem rád, že jste přišli v takovém hojném počtu. Máme tady Lucku a Karla Tatransky a dneska vám přišli popovídat o takovém tématu World Schooling. Oni vám řeknou, jak to prožívají a jak to žijí oni se svou rodinou. Takže mají tady i děti, tak se můžete zeptat třeba i dětí, jak to vnímají oni. A jenom teda na začátek vidíte, že svoboda učení se jako velmi profesionalizuje, protože už máme ceduly, takže jako, že už nejsme jenom nějaká parta jako prostě bláznů z ulice a nějakých jako fanatiků, takže už to jako skutečně už se jako to vypadá na dobré cestě. Takže já bych rád po těch minulých setkáních znovu připomněl takovou tradici se vám představit, takže já jsem Michal Kandler a mám tady ještě kolegy Zdeňku, Jirku a Aničku a kromě toho spousty dalších našich kamarádů a pomáhatelů. Takže děkujeme vám všem, že jste dorazili, děkujeme vám všem, kdo nás podporujete, protože jsme dobrovolnická organizace a všechno to děláme z lásky ke svobodnému učení. Takže děkujeme, že jste dorazili a už předávám slovo Lucce a Karlovi. Oni vám řeknou něco sami a pak si jich budete moct i ptát, takže se nebojte, můžete si klidně psát dotazy nebo se možná ptát třeba hned. To asi nechám na Lucce a na Karlovi, jak si to povedou. Tak jo, tak si to moc užijte a nezapomeňte teda, že dokud to nedojíte, tak nesmíte odejít, jo? Tak prosím jenom, abyste na to nezapomněli. Tak jo, díky a hezký večer. Tak dobrý večer, jmenuji se Karel Tatranský, Lucku představím já teda, to je Lucka Tatranský. My jsme sem byli pozváni, aby jsme vám řekli něco o tom, jak vzděláváme děti na cestách a jsme trochu překvapení tím, kolik je tady lidí, já jsem z toho strašně nervózní, takže se obávám, že asi předám slovo tady vedle kolegyni. Tak já jsem teda ta druhá polovička, já jsem Lucka, taky vás zdravím. Taky mě teda, už jsem říkala tady Alešovi, jehož rodina sdílí podobný zájmy jako my. A tak jsem říkala, že mě překvapuje, komu jako náš styl života přijde vlastně zajímavý, že? Protože pro nás je to prostě úplně běžná věc. Ale aby jsme teda jakoby si řekli, co vlastně děláme možná jinak nebo úplně netradičně, tak tady padlo slovo World Schooling a to je vlastně něco, co jakoby vyplynulo z toho našeho způsobu života, z toho, že my milujeme cestování, že my cestujeme už, co pamatuju, ještě než jsme se poznali, tak vlastně každý jsme cestovali sám, pak jsme cestovali společně a pak to paradoxně teda ustalo, když se nám narodili děti, protože jsme měli pocit, že jako teď už bychom měli asi být v uvozovkách normální. A žít takový ten spořádaný styl života, ale zjistili jsme, že nám to strašně chybí a že vlastně ty děti vůbec nejsou překážkou k tomu, aby člověk jezdil, poznával svět, poznával jiné kultury, takže když jsme měli 3 děti, máme teda 3, abych řekla, nejstarší Lid bude 8, pak máme Alexe, tomu bude 6 a Maje teď byly 3, takže když, myslím, že to je 2 roky zpátky, jsme se prostě rozhodli, že budeme cestovat co
co nejvíc to půjde, pokud možno tak i naplno. Takže jsme se vydali do Španělska, což bylo takový v celku logický řešení, protože byl podzim, byla zima a my jsme chtěli někam za teplem. Říkali jsme si, že si to prostě děti užijou, že to vyzkoušíme, že budou u moře. Takže jsme vyrazili do Španělska, kde teda děti byly nadšený, my jsme byli nadšený, zjistili jsme, že v podstatě je to, co vlastně jakoby chceme dělat. No a pak jsme se teda museli vrátit do Prahy a řekli jsme si, dobře, tak teď budeme mít 10 měsíců na to se připravit ten náš život, že se na to vrhneme úplně jakoby naplno, že nebudeme mít žádný místo, který bychom jakoby takový ten dům nebo ten domov nebo ten byt, takový to fyzický, ale že prostě všechno zbalíme a budeme prostě si ten domov vozit jakoby sebou. Takže to proběhlo v celku v pohodě, prostě 10 měsíců jsme byli tady v Praze, rozprodali jsme úplně všechno, co se dalo, to, co se rozprodat nedalo, jsme zabalili do krabic a dali jsme to do garáže a vyrazili jsme. A naše cesty zase vedly, jakoby pro nás bylo asi takový, jsme si říkali tak na ten začátek, že budeme cestovat v autě, protože to auto vám dává jakoby v celku svobodu. Takže jsme naložili auto úplně prostě po střechu, na nosiče, na střechu věci a vyrazili jsme po Evropě. A vyrazili jsme zase do Španělska, kde jsme si říkali, tam už to trošku známe a tam prostě věděli jsme jako už, co tam je a jak ty děti tam fungovaly. Takže jsme se rozhodli, že zůstaneme 2 měsíce tam, pak jsme se přesunuli zase 2 měsíce jinam a takhle vlastně teď jakoby jsme se rozhodli, že jako celý ten náš život budeme se někam, dokud nám to bude vyhovat, přesouvat. Když jsme vyráželi před těma 2 rokama, tak jsme o World Schoolingu nevěděli vůbec nic. My jsme prostě jenom jeli někam. My jsme prostě jeli, řekli jsme si, to bude fajn. A pak jsme vlastně během té cesty se seznámili s nějakýma lidma, který takhle žili už nějakou dobu, cestují takhle taky vlastně se všema dětma. A my jsme si uvědomili, že to, co jsme jakoby brali jako samozřejmé, že tady v Čechách, že jo, kde všechno, co nám jako kolem nás bylo, tak nás nějak jakoby inspirovalo k tomu, nebo ty děti hlavně k tomu, aby jakoby získávali ty informace o tom světě, tak když se vydáte za hranice jakoby té svý komfortní zóny a toho, co neznáte, tak ten svět vám toho nabízí strašně moc. A to nás na tom vlastně jakoby dost fascinovalo a to byl i ten impuls, kdy jsme si řekli, hele, pojďme tohle dělat jako na plný úvazek, protože jejda. Potřebovali bychom hadr. Tady se vylila voda. Takže to vlastně byl takový ten, teď jsem trošku ztratila niť, ale jo, děkuju, na ten plný úvazek, kdy my jsme vlastně zjistili, že jakoby, když jsme byli třeba v tom Španělsku, tak děti najednou chtěli si hrát s těma ostatníma dětma, že jo? A naše teda děti jsou ještě dvojjazyčný, my jsme je vychovávali od malička v angličtině, protože to cestování nám bylo hodně blízký a Lily se dokonce narodila v zahraničí a bylo nám divný, že bychom jakoby neměli jim předat tu naší schopnost té angličtiny, takže jsme je vychovávali v angličtině, ale ve Španělsku jim to bylo v podstatě na prd, jo, protože ve Španělsku jakoby nikdo anglicky nemluví, takže ty děti najednou si chtěli hrát s těma ostatníma dětma, že jo. A oni ty děti jakoby nepotřebují se dorozumívat tím jazykem, oni mají ten svůj vlastní jazyk, který mu prostě rozumí asi jenom oni a to je ta hra, ale najednou prostě oni přišli s tím, že mami, ale my bychom se jako chtěli učit strašně tu španělštinu, aby jsme prostě uměli, takže my jsme
jim stáhli Duolingo a naše děti prostě jeli. A teď se učili ty fráze, učili se ty slovíčka, takže vlastně oni během 2 měsíců, oni teda nemluví plynule nebo nedomluví se úplně, ale prostě bylo to jako fascinující, jak oni vlastní jakoby, nebo tou motivací toho okolního prostředí, že jak to prostě je úplně přirozený, oni prostě objevili ten další jazyk, že jo, protože se chtěli dorozumět, chtěli jít do krámu a říct si, hele, já bych chtěla, já nevím, třeba sendvič, jo, nebo já bych chtěla prostě jabko. A tohle je něco, co my jsme vůbec jakoby nečekali. Nám to, že my jsme zatím jakoby nejeli, my to objevujeme všechno až na těch cestách. A tohle byl prostě krásný příklad toho, že jsme si říkali, tyjo, tak to je skvělý, to je přesně to, co my chceme. My chceme, aby ten svět jim jakoby otevíral ty oči, otevíral jim ty nové možnosti, že jo? Vy se dostanete do situací, do kterých se prostě na místě, který znáte a který máte jako hodně ošahaný, že jo? Tak tam se prostě nedostanete do takových jako zvlášť, určitě dostanete, ale v zahraničí je to prostě je to určitě ta šance, že se dostanete do nějaký takovýhle jako situace mnohem vyšší. A musím říct, že takhle, co vidím, co dovedu třeba zpětně říct, jo, my takhle jakoby naplno teda cestujeme asi 7 nebo 8 měsíců a ty děti se strašně otevřely. Ty děti prostě chodí, mluví s lidma, i když prostě se nedorozumí, že jo, oni prostě hodí na ně těch pár slov, který umějí, hrozně je to jakoby tahne k tomu, chtějí si povídat s těma lidma, povídají jim jakoby těma pár slovíčkama o tom, jako co oni dělají a to. A musím říct, že to je hrozně fajn. Je to teda rozhodně věc, který třeba s tou angličtinou, já už jsem to někde říkala, že my jsme jako hodně zvažovali, hodně jsme teda měli takový ty jakoby chvíle, kdy jsme říkali, tyjo, jako děláme správně, je to fakt dobrý, jako vychováváme je v jiném jazyce, ale tohle cestování a tohle otevíráním jakoby těch nových světů, to je něco, co nás ještě v životě nenapadlo jakoby zauvažovat nad tím, jestli je to správný směr, protože oni opravdu, přestože tam jsou jakoby chvilky, kdy třeba se jim zasteskne po kamarádech, tak je to baví, je to prostě, je to naplňuje, oni zkoušejí nové věci, zažívají prostě fajn situace, nebudu teda lhát, že bychom nějaký nevybírali logický místa, kde víme, že je to jako bavit bude, že jo, hodně to tomu naše cestování uspůsobujeme, ale je to prostě věc, která musím říct, že takhle jakoby v tuhle chvíli cítíme, že je úplně skvělá, že nám jakoby hodně funguje. Takže to je tak jako ve zkratce o tom, co teda vlastně jakoby jsme zažili za posledních pár měsíců. Většinou se nás lidi ptají třeba, tyjo, jak to děláte, jako, jak prostě můžete jako odjet a někde bejt a prostě jako vás furt jako baví jako tyjo, trajdat se z místa na místo. Tak my jsme nějak to jako zase vyplynulo, my jsme nic neplánovali, ale to naše cestování se zlomilo v něco, čemu se říká pomalý cestování. Protože když máte 3 malé děti a my nejsme úplně jako zas takový dobrodruzi, tak my jsme zjistili, že nám prostě vyhovuje, když my někam přijedeme na jedno místo a ukořeníme se tam v uvozovkách třeba na měsíc nebo na 2. Takže my se snažíme vždycky někam přijet, vybrat si nějaký to místo, nebo hodně taky jakoby bereme v potaz, kam ty naše děti chtějí, protože ono je to mnohem příjemnější, když jedete někam, kde prostě to dítě to má vysněný, že jo, chce se tam podívat, ať už z jakýhokoliv důvodu. A my tam teda na ty aspoň měsíce snažíme, nebo ty 2 zůstaneme. A to, že tam vlastně jste, tak krom toho, že někde bydlíte, máte nějaký sousedy, máte tam nějaký vlastně okolí, kterýmu jste jakoby vystavený, máte tam ten jazyk třeba novej, najednou zjistíte, jakoby, že jako máte tam oblíbenou pekárnu, tam máte oblíbenou restauraci, tak vám to dá neskutečnou možnost poznat
tu kulturu úplně jakoby z jiné stránky. Není to takový to šílený, že jedete někam na 14 dní, kde prostě se snažíte jako co nejvíc věcí vidět, nejvíc toho stihnout, abyste prostě si mohli říct, jo, byl jsem tam, viděl jsem to, načerpal jsem, co jsem mohl. Tohle je věc, která, říkám, přirozeně vyplynula a nám osobně takhle velmi vyhovuje i dětem, protože mají časy třeba vytvořit nějaký i ty kamarády a najít si tam prostě věci, jít na nějaký třeba kurzy, když je něco zaujme. A my hlavně máme čas pracovat, že jo? Protože my jsme oba překladatelé a aby jsme vlastně vůbec žili, ať už tady nebo tam, to je úplně jedno, tak musíme pracovat. Takže nám to dává zase čas, který můžeme věnovat práci, dává nám to nějaký takovej jakoby organizační řád, kdy my víme, že jo, hele, my prostě teď tady 2 dny můžeme úplně v klidu se prostě lopotit jenom tady kolem na tomhle místě a pak si uděláme nějaký super výlet někam, co nás prostě zaujme. Nebo prostě jenom půjdeme na pláž a budeme na pláži a děti si prostě budou hrát v moři. Takže o tomhle je ten slow traveling, je to o tom, že opravdu nejedete jakoby zatím, abyste si odškrtali, jo, viděl jsem tohle, ale je to o tom, že se snažíte trošičku jakoby vplout do té místní kultury, poznat ty lidi, poznat ty místní zvyklosti, ty místní tradice. A to je hrozně fajn. To je hrozně fajn, protože dává vám to šanci vytvořit si trošičku jiný, teď hledám to slovo, no, máte, jako trošičku přirostete k tomu místu, jo, je to prostě, není to jenom nějaký místo, kde jste byli, ale váže se vám k tomu strašně krásných zážitků, máte tam opravdu, máte tam jakoby mnohem větší časy vytvořit ty příjemné věci, ty zajímavosti a dává vám to větší klid, není to opravdu o tom, protože říkám, my jsme opravdu zbalení do pár batohů, do pár krabic a jenom se přesouváme, je to takový, je to méně hektický, takže to je vlastně ten slow traveling, který nám vyhovuje, ale jsou rodiny a těch rodin je opravdu spousta. Nás až překvapilo, kolik vlastně lidí žije podobným životním stylem. Jsou rodiny, které opravdu jedou třeba týden po týdnu nebo jedou kontinuálně, prostě jo, zdrží se někde na den, někde na 2 a projíždějí si nějaký to svoje místo. Je to o tom, že si opravdu každý najde to, co mu vyhovuje, to, co je jako fajn právě pro něj. Takže to je teda abych vysvětlila ten slow traveling a proč my se vlastně jakoby k tomu jak vlastně k tomu ten náš život se k tomu nějak jakoby pomalu takhle přesunul. A abych se vrátila ještě k tomu, jak si to teda můžeme dovolit. No, já bych tomu asi nevěřila, kdyby my jsme si to sami nezažili, ale my jsme zjistili, že paradoxně při našem cestování, to Kája určitě potvrdí, abych nemluvila jenom já, furt už takový blbý, ale my jsme zjistili, že my utratíme asi po polovinu méně peněz, než třeba když jsme tady v Praze. My prostě já nevím, jak to je, já vám to asi nedovedu vysvětlit, ale lidi mají, možná je to nějaký obraz, který se ty cestovní kanceláře prostě snaží jakoby v nás jakoby vytvořit, že cestování je strašně drahý a je to opravdu těch 14 dní a prostě nebo maximálně někde jako 3 týdny, a protože to je něco, co je prostě za odměnu, že jo. Ale ono, když se jakoby vrhnete na ty cesty a žijete prostě v podstatě úplně stejně, jako žijete tady, tak opravdu o moc těch peněz víc neutratíte, naopak, jo. Všichni říkají, jak můžete jako bydlet, no ono, když si někde prostě, když jedete tím slow travelingem, když jedete prostě tím pomalým cestováním, tak ono najít prostě byt na měsíc je mnohem jednodušší nebo mnohem levnější. Jednodušší to není, ale je to rozhodně levnější, než prostě někde přespávat každou jakoby noc zvlášť. Pokud ještě přespáváte jako my, jsou prostě lidi, kteří jezdí ve svém, jakoby, jak se mu říká, takový ten obytňákem, děkuju, obytňákem,
kdy se vám to jakoby řeší, takhle jsou lidi jako, že jo, tady Aleš s Katkou, ty hodně cestují, prostě spí ve stanech, mně to přijde hrozně romantický, ale my jsme prostě strašně rozmazlení, jo, takže my potřebujeme ten nějaký byt, kde prostě budeme měsíc zůstávat nebo 2, kde prostě si uděláme takový to naše jakoby ten základní tábor a z toho třeba vyjíždíme, taky si děláme, to není, že jsme byli tam, ale my třeba přespíme někde na víkend, jedeme někam dál. Ale opravdu, když jsme se na to podívali jako po pár měsících, tak jsme zjistili, že ty bláho, my jsme vlastně strašně peněz ušetřili. To nás hrozně překvapilo, velmi příjemně teda musím říct. A říkali jsme si, tyjo, fajn, no tak super, tak to je Evropa, že jo, to je prostě Evropa, my cestujeme po Evropě teďko. Tak tyjo, představ si, že bychom jako jeli někam jinam, že jo, do nějaký prostě jako části země, kde je to ještě levnější, takže to nás teďko vlastně čeká. Teď se fakt zbalíme jenom do těch batůžků, necháme auto, což je naše velká, jako bude výstup z naší komfortní zóny, protože prostě to auto je pro nás taková veliká svoboda a vyrazíme prostě do jihovýchodní Asie asi na 8 měsíců, kde my jsme si řekli jako hele, pojďme prostě vyzkoušet něco novýho a pojďme vůbec neplánovat. Pojďme prostě fakt jako jet a naučit se jako zase úplně něco novýho, prostě bude to veliká škola i pro nás. Takže opravdu pojedeme na blind, pojedeme prostě podle našich pocitů, podle toho, kde se nám bude líbit, podle toho, jak to budeme cítit a doufáme, že zase ušetříme spoustu peněz, aby jsme se mohli vydat zase někam dál do nějakých jako ještě úplně exotičtějších zemí. Takže to asi k tomu, jak si to člověk může dovolit. No, to je prostě, my jsme zjistili, že nás opravdu cestování vlastně stojí mnohem méně než život tady v Praze. A to si nemyslím, že bychom jako nějaký byli jako extra hýřilové, žijeme prostě v celku jako běžný život. Nemyslím si, že bychom se nějak jako vymykali, že bychom si jako museli dopřávat restaurace a tak opravdu, ale říkám, v cizině nedovedu vysvětlit úplně, čím to je, sami jsme na to nepřišli, ale je to prostě tak, takže jestli vás třeba tohle jako drží zpátky, že si prostě říkáte, my na to nemáme jako finančně, tak fakt to nemusí být jakoby pro vás překážka. Další otázku, kterou hodně jakoby dostáváme, je, jak to děláme s prací. No, tak my máme obrovskou výhodu, že my jsme teda na volné noze, takže my v podstatě, což je další věc, která nám jakoby ještě formuje to, kde bydlíme, že jo, my potřebujeme, jako překladatelé, my potřebujeme neustálý přístup k internetu. Pokud prostě není, tak nemůžeme pracovat. A když nemůžeme pracovat, tak nejsou peníze a to je takový kolotoč. Takže i z toho důvodu my si vybíráme teda tyhle jakoby byty, kde vždycky je nějaký to Wi-Fi připojení nebo kde si zařídíme nějakou kartu. A to je teda pro nás velký plus, že jo? Naše práce nám dává obrovskou svobodu. Nicméně zase je prostě spousta možností, které existují i pro lidi, kteří jakoby nemají tu práci na volné noze a rozhodnou se, že by tohle chtěli zkusit. Tak jako ty možnosti tady jsou. Asi to není to tak jednoduchý, jako asi to chce mít v sobě hodně velkého dobrodruha nebo většího dobrodruha, než třeba my máme nějakou tu jistotu, ale ty možnosti tady prostě jsou, jo, to je zase, není to důvod, abyste si řekli, no my tohle dělat nemůžeme, že jo, prostě pokud to někoho láká, tak určitě by byla škoda, aby měl pocit, že tohle je věc, která ho jakoby zastaví. Tak to je tak jako, co mě tak asi napadá k tomu, co to, chceš něco dodat? No, ono se k tomu nabízí jako hodně takových jako drobných odboček. Já nevím, možná by, pokud máte někdo jako nějaký dotaz k tomu, třeba by nám to pomohlo se odpíchnout někam dál, protože mně připadá, že Lucka to podala v celku vyčerpávajícím způsobem. Jo. Jasně, my jsme začali vlastně minulý listopad, kdy se teda podařilo úspěšně zbavit se veškerých co bych byl trošku optimistických, těch největší části nepotřebných věcí a vlastně naložili jsme se do auta a jeli jsme, první zastávku jsme měli ve Španělsku, tam jsme strávili celkem 4 měsíce a 2 měsíce kousek pod Granadou ve městečku, který se jmenuje Motril.
a potom další 2 měsíce byly úplně na jihu v Tarifě. Odtamtud jsme se přesouvali do Portugalska, asi 2 hodiny na sever od Lisabonu. Tam jsme byli měsíc, pokud se nepletu. No a pak jsme se tak nějak zhruba 3 týdny courali zpátky sem do Prahy. Tady teďko potřebujeme vyřídit nějaký různý věci, jako banky, doktory, něco se školou. Tak jsme tady v podstatě do konce května, necelý teda 2 měsíce celkem, a 30. května se posouváme dál směrem do Řecka, potom do Chorvatska, do Holandska, tak jako budeme křižovat Evropou. Původně jsme to měli naplánovaný trošku jinak, ale říkali jsme si, bude léto, bude všude teplo, tak pojedeme na sever Evropy, ale ono se tak nějak jako nakonec vyvrbilo, že tam je jedna akce tady je druhá akce, potom přijde někdo s tím, že by potřeboval pohlídat na 14 dní barák, nikoho tam nebude mít, jenom kočky, tak aby neumřeli hlady, tak jestli třeba bychom nechtěli, nebo jestli někoho neznáme, tak samozřejmě jsme řekli, že jo, protože by to byla škoda. Takže ty původní plány, které jsme měli ještě před několika měsíci, se totálně změnily a teďko vypadají takhle. S tím, že až to tady procouráme někdy v tom září, tak se zbalíme a chystáme se do té Asie, kde bychom chtěli projet vlastně od 2 měsíce v Thajsku, 2 měsíce Vietnam, potom se přesunout na Bali, pokud se nepletu, a do Filipín a potom zase sem a další plány jsou otevřený. Máme už něco jako v hlavě, ale když jsme viděli, jak moc se to dokázalo změnit během takové krátké doby, tak je to spíš jenom takový rámcový. Bůh ví, jak dopadne ta Asie. On Kája načal strašně zajímavý téma, což já jsem vlastně úplně jakoby neto, ale on mluvil o tom, že někdo potřeboval pohlídat dům, jo. To je výborná věc, kterou třeba můžete začít, pokud by vás to opravdu zajímalo a pokud byste třeba měli i limitovaný jakoby finanční prostředky, je těch možností spousta, ale jednou z nich je takzvaný house sitting, kdy vlastně vy se registrujete na internetových stránkách. Některé společnosti chtějí nějaký malý poplatek roční a uděláte si tam vyloženě profil, jo? Opravdu to chce to, my to nemáme, ale jakoby já jsem to hodně zjišťovala, nám se to hlídání domu dostalo přes kamarády a Kája není úplně jakoby typ, který by rád bydlel u někoho takhle jakoby doma, kde je to všechno vybavený a to, takže nicméně prostě pokud vám tohle nevadí, tak to je skvělá příležitost, vy vlastně koukáte na tu stránku, chodí vám e-maily a najednou uvidíte, že hele, tamhle někde prostě rodina, já nevím, plásnu třeba úplně kdekoliv, to je opravdu po celém světě, třeba v Holandsku, nebo někde v Indonésii, nebo v Austrálii, v Americe, prostě jede někam, třeba na měsíc a mají zvířata. A oni ty zvířata nemůžou převést sebou, že jo? Protože většinou lítají a dost často tam potom hraje důvod, že ty zvířata musí být jakoby v té karanténě, takže oni ty zvířata chtějí nechat doma. A oni vás vlastně nechají bydlet v tom svém baráku zadarmo za to, že se jim budete starat o ty zvířata. Takže je určitě dobrý, abyste v tuhle chvíli ty zvířata měli rádi, aby vás jakoby neobtěžovali, protože on vás, to hodně záleží, ale někdy mají takový zajímavý podmínky, že třeba chtějí, aby to zvíře jako jedlo ráno, večer a na procházku šlo ráno, v poledne, večer. Takže pak vás to jakoby hodně limituje, ale když to jsou třeba kočky, tak to vás nelimituje skoro vůbec, že jo? To je prostě, psi jsou mnohem náročnější, ale kočky to prostě nakrmíte ráno, dáte jim na to a máte celý den volna, máte prostě bydlení zadarmo, vidíte, do čeho jdete, je určitě dobrý, když si zakládáte ten profil, abyste tam měli fotky jako se zvířátkama, jo, samozřejmě si vybíráte, musíte jakoby, jak to funguje, takže vy vlastně jakoby někdo otevře tu nabídku, vy teda, když jste na téhle stránce, tak podáte jakoby žádost, řeknete, hele, já mám o to zájem, tohle jsem já, tohle je třeba moje rodina, takhle fungujeme, máme takovýhle zkušenosti, nebo máme prostě takovýhle zvířátka za sebou, tady máte fotky, pošlete jim to a oni mají pak nějakou dobu na to, aby to jakoby vybrali, rozhodli se pro toho, kdo jim vyhovuje.
a potom jenom se domluvíte, že jo, oni přijedou a máte vystaráno. Pak je ještě druhá hodně zajímavá věc, kterou třeba možná ty věci znáte, já nevím, ale tomu se říká house swap a to je vlastně zase speciální server, kde vy máte třeba, vyfotíte si svůj byt, máte byt nebo barák a nabídnete ho k jiným rodinám nebo jiným lidem, jakoby, že si je prohodíte. Jo? Že oni přijedou na měsíc k vám do Prahy nebo na 14 dní a vy prostě jedete do jejich baráku nebo bytu, ať už jsou odkudkoliv. A to my teda taky neděláme, protože říkám, my jsme pustili úplně všechno, my tady nemáme vůbec žádný jakoby závazky, co se týče jako materiálna. Takže pro nás je tohle zase úplně pasé, ale znám spoustu známých, kteří tohle dělají a jsou z toho nadšený. Dostanete se a nikdy to nemusí to být dlouhodobý. Tady je to trošičku omezený. Většinou ten house sitting je dlouhodobější, když tohle jsou třeba jako víkendový pobyty, ale je to fajn jako taky věc, ale záleží jako vyloženě, co hledáte. To jsou prostě různý parametry, které si že upravíte a podle toho si všechno vytřídíte ty nabídky. Takže tohle je další nabídka tohohle z toho jakoby možnosti ubytování. A pak je ještě hardwarový problém. A potom je ještě samozřejmě další možnost, kterou využívá spousta world schoolerů a to je woofing a to je vlastně, že vy se dojedete na nějakou, jsou to většinou organické farmy, jako biofarmy, kde vy jim nabídnete svoji práci, svoje prostě ruce, svůj čas a oni vás za to ubytujou a dají vám za to najíst. Takže to my se teda taky nemáme vyzkoušený, protože už z toho důvodu, jaký styl života my vedeme, my prostě svoji práci máme, takže tohle pro nás, ne, že by to nebylo zajímavé, mě by to hodně zajímalo, ale nemáme v tuhle chvíli potřebu to nějak zkoušet, ale mám pocit, že jsem tady někde viděla hey Katie. A viděla jsem tady někde Zdeňku a tam, Zdeňku Pukovou, tady jsem ji někde viděla, tak ta někam, Zdeňka odešla, tak ta by vám určitě o tom něco řekla, protože mám pocit, že ty mají za sebou zkušenost první. Je to tak. Chceš když tak něco o tom říct? No jasně, ježišmarja. Tak pojď si Ahoj Martin. Ahoj, já jsem Martin. Tak já jsem přítel od Zdeňky. My máme za sebou první zkušenost, teda byli jsme teďka přes Workaway, což je zase další z těch sítí, protože ten woofing se zase soustředí jenom na ty organické farmy a u Workaway tam jsou ještě různý jiný druhy práce. Už je tady Zdeňka, tak už by to mohla říct ona. No a tak jsme netušili, jaký to bude, jeli jsme jenom jako na 2 týdny do Francie, někam prostě od Alp regionu a bylo to docela dobrý, bylo to pro nás zajímavý, protože jak vedeme ty děti dost volně, tak oni se museli nějakým způsobem tam srovnat s tím, jak to tam funguje a s těma pravidlama i s jinýma lidma a s jiným jazykem, takže to bylo inspirativní pro ně v tomhle směru. Pro nás taky ta práce je omezená, jo. My jsme se trochu báli, protože máme 3 děti a 4. na cestě, tak teď jako té práce tam nemůžeme odvést moc, ale ukázalo se, že jsme toho nakonec, myslím, odpracovali docela dost. Zdenka hodně vařila, dělala na zahradě. Ze mě se stal zedník jako na několika let starým kamenným domě, což jsem do té doby nikdy nedělal a nikdo to tam líp neuměl, jak jsem to prostě udělal a oni byli docela spokojení. A ta zkušenost byla celkem pozitivní. A ještě jsme využili teda jako z další z těch možností je couchsurfing, což je něco jako ta výměna bytů, tak tohle to je, že vy prostě někoho hostíte u vás doma a pak zase máte možnost se ozvat přes tu síť a my jsme takhle 2 rodiny měli po cestě, protože jsme nevěděli, si to s těma dětma přejedeme, tak jsme jednu noc strávili v Bernu a druhou někde v Grenoblu u 2 rodin, tak to bylo jako po cestě. Tak super, díky, tak to jsem ráda, to je takový hezký, že tady někdo k tomu řekl i něco jiného, že vidíte, že fakt jako není to úplně neběžný, prostě tenhle život se fakt takhle dá i s těma dětma, že jo, i v těhotenství, že jo, úplně bez problémů, jako není vůbec ničeho se bát a přesně jak ještě Martin říkal, tak ten couchsurfing to hodně využívají taky rodiny, což mě hodně překvapilo, protože já jsem to opravdu znala jenom jako záležitost, jakoby maximálně
třeba 2 lidí, ale zjistila jsem, že to tak teda vůbec není, že je úplně běžný, že prostě, nebo běžný, úplně je možný, že si zajede takhle celá rodina. Vůbec já jsem, ještě nás jedna věc překvapila, za prvé, jak teda veliká ta komunita z těch rodin, který takovýhle život žijou je a jak jsou otevřený se s váma jakoby setkat a pomoct vám, jo? A nabídnout vám třeba ubytování nebo vůbec pomoc. My jsme poznali jednu známou ve Španělsku, která na tom nebyla úplně finančně nejlíp, ale potřebovala prostě někam jet a bylo to strašně krásné to vyprávění, kdy ona říkala, hele, prostě mě se ozvali lidi, kteří mi jako nabídli, hele, my ti pomůžeme, tady prostě můžeš u nás jako bejt, vůbec se jako nestarej, nechceme žádný peníze, jo, úplně jako to chápeme a ona tam vlastně se synem u nich byla a to mi přijde strašně krásný. Když samozřejmě si tohle jakoby potom asi nějak jakoby očekává, že když jako někdo otevře náruč vám, že jo, tak asi vy ji otevřete i těm lidem, ale musím říct, že je to hrozně hezký slyšet, že ty lidi fakt jako drží pohromadě, jo? Že ví, že procházíte podobné věci, protože oni to samozřejmě nejsou jako úplně vždycky jenom takový sluníčkový dny, prostě někdy jsou ty dny trošičku náročnější, ale je fajn vědět, že prostě tam můžete napsat nebo opravdu lidem, který ví, který vás chápou, který prostě pochopí, že se tam rozčilujete, že prostě nemůžete najít někde ubytování a máte prostě že jo, rodinu v autě a nevíte, co dál, i když to třeba není úplně náš problém, protože my jsme doteďka, říkám, velmi byli organizovaní a všechno jsme si plánovali dopředu, ale říkáme si, že je právě čas jakoby tohle přestat dělat a začít žít trošku divočejš. Je hrozně fajn, já tady vidím totiž Katie Barnes, která byla paradoxně úplně prvním člověkem, kterýho jsem potkala a který mi o tomhle tom řekl. A to byl vlastně jakoby můj úplně první kontakt s tímhle s tím. A já jsem si říkala, tyjo, to je prostě super. A Katie má taky 3 děti a když jsem prostě slyšela, co všechno jakoby ty dobrodružství zažili s tou svojí rodinou, tak jsem si říkala, tyjo, to je boží, to prostě, to bychom chtěli jednou dělat a jsem hrozně ráda, že v tuhle chvíli teda vlastně tady jsme a už se to jakoby všechno děje. Ještě mě k tomu napadá jedna věc, ještě lidi říkají třeba, jako, kde berete tu odvahu. Já nevím, mně to nepřijde jako nic odvážného, mně to prostě přijde obrovská, ve chvíli, kdy jakoby se rozhodnete, že to uděláte, nebo když si řeknete, tyjo, tak to je přesně jo, tak tohle to půjdu zkusit, jako vyzkouším si to. My jsme si to taky zkusili, my jsme si to prostě zkusili na 2 měsíce, že jo. Ve chvíli, kdy jakoby se rozhodnete a najednou do toho jdete, tak oni ty věci se jakoby začnou dít a začnou se dít jakoby většinou, nebo nám se to tak stalo v ten prospěch a najednou cítíte obrovskou svobodu. Obrovskou svobodu toho, že vlastně nic vás neváže. Vy fakt můžete jít a můžete jet kamkoliv. Prostě někam přijedete a teď se vám to tam líbí a teď prostě zjistíte, že jako jo, super, tyjo, tak si změním plány, tady prostě zůstanu díl, nebo zjistíte, že je to prostě místo, který jako, to jsem si prostě myslel, že tady jako to bude úplně o něčem jiným a seberete se a jedete dál, najednou prostě zjistíte, že jako máte strašně volného času, protože nemusíte řešit takový ty, jako jo, tyjo, tak tady mi volali, že jo, že by chtěli na návštěvu a to prostě máte fakt jakoby čas věnovat se těm věcem, kterým se chcete věnovat. Jako nám to dalo obrovskou svobodu, obrovskou volnost a obrovskou chuť ten svět poznat, protože to je taky další věc, vy si uvědomíte, jak jsme strašně malí a jak je ten svět obrovský a jak je tam strašně věcí, které chcete vidět. Najednou vidíte věci jakoby úplně že z jiný perspektivy, vnímáte věci v jiných souvislostech, než třeba když prostě opravdu člověk, který měl nějaký ten domov a měl tady prostě to svoje, že jo. Je to hrozně fajn, jako určitě za sebe, protože to logicky děláme, tak za sebe jako můžu jenom doporučit a spíš nehledat, proč to nejde, a hledat prostě, jak to udělat, aby to šlo, že jo. To je vždycky mnohem jednodušší, takže ještě nějaký otázky tady, pomožte mi, tyjo, zase to jako rozproudit. No super.
Nedocházce. No tak, že jo, my děti vzděláváme doma. To je asi jakoby nutnost, pozor. My jsme poznali ve Španělsku rodinu, která jsem doufala, že taky dneska přijde, ale onem to nevyšlo. To je rodina smíšená, je to teda Angličan a Češka, mají jednu dceru a jejich dcera normálně chodí do školy. Je ve 2. třídě, normálně chodí do školy, ale mají prostě normálně dohodu s paní ředitelkou, že do téhle doby to jde, že dítě vlastně jakoby vyndají na zhruba, oni odjíždějí někdy asi na nějakých třeba 6 měsíců jí vyndávají. No prostě na nějakou prostě takovouhle jako docela velkou dobu. To dítě chodí v podstatě do té školy asi 2 nebo 3 měsíce. A jakoby ji vzdělávají doma, ale nemusí jakoby dělat to, co je jakoby domškolák, že jo, prostě ona se tak chová stejně, jakoby taky ta Petra vlastně s ní dělá ty věci podle sebe, ale nemusí dělat takovýto přezkoušení, prostě jenom sedne, pak přijde do té školy zpátky a jenom naběhne a většinou to nemusí řešit, protože je tam, kde má být, nebo jsou v některých věcech dál. My to máme trošku jinak, my bychom určitě, když jakoby cestujete, když se rozhodnete, že byste chtěli vycestovat na třeba delší dobu, než je ten půl rok, že jo, než je takový to typický přezkušování, vyhodnocení těch dětí, tak to určitě možný je, nebo nám to ta škola umožnila. My třeba teď testujeme děti jednou za rok a je to vlastně možný jednou za 2 roky. Ale my bohužel bohužel, to je asi hloupý to říct, my se prostě musíme vracet do Čech i z nějakých lékařských důvodů, takže my stejně v té cizině nemůžeme být víc než nějakých 6-8 měsíců, protože pak prostě ty děti musíme přivést zpátky a nechat je prostě projít nějakýma lékařskýma těma. Ale v podstatě my máme s tím zatím naprosto pozitivní zkušenosti, ale říkám, my máme prostě, naše nejstarší je ve 2. třídě, takže je to furt 1. stupeň. Za 5 let, kdybychom se tady třeba sešli, tak prostě budeme mít jako asi jiný zkušenosti, no. Ale jestli vás třeba zajímá, jak to děláme doma, tak asi úplně stejně jako tady. Jako prostě to funguje stejně, tam jako to cestování tomu nějak jako neformuje to nějak jinak, krom toho, že vám otvírá úplně jiný témata třeba jako k diskuzi. Nemají s tím vůbec problém. Ta naše škola, kde jsme, s tím vůbec problém nemá. Ani vlastně jakoby, myslím si, jako, že to není nějaká ojedinělá záležitost, že jo, jsou prostě lidi, kteří žijou v cizině a to, takže rozhodně to jakoby problém není. Vůbec to neřešejí. Naopak je to pro ně jako příjemný to, protože vždycky nám říkali, tak řekněte, ať napíšou, že jo, co dělají a to, takže jsme to teda neudělali ještě, ale... No, to je asi pro nás jako největší jako brzda, jo, protože naše děti, teda 2 z těch 3 mají zdravotní problémy, který ke všemu ještě jakoby je fakt jako to není ani problém, to je fakt průser, kdyby zašli zvracet nebo měli nějaký jakoby jiný střevní problémy, což je prostě v té Asii v celku běžný. Takže jo, máme to jakoby vzadu, furt si říkáme, třeba v tom Thajsku by nás hrozně lákalo být na takových těch co nejméně obydlených ostrovech, že jo, prostě nám nejde, my se snažíme jako být opravdu úplně mimo ten turistický ruch, ale máme to v hlavě, máme prostě jako jo, jak se dostaneme do nemocnice, že jo, protože my musíme, ale to je náš specifická věc, že musíme prostě přemýšlet nad tím, aby jsme měli dostupnou zdravotní péči, nicméně my jsme docela jako risk takeri v tomhle tom, takže my hodně věcí jsme schopni zvládnout doma a v podstatě jezdíme připravený, jezdíme prostě s injekcema, jezdíme prostě vybavený lékama, jezdíme prostě s pozitivním jakoby nastavením, že se to nestane, zatím jsme to řešit nemuseli v Evropě.
ale je nám jasný, že prostě jednou to přijde, jo, ale to nás určitě hodně omezuje v tom, že my jsme přesně chtěli třeba jet já myslím, že my tam dojdeme, jo, ale on je ještě docela problém, že vlastně, že jo, malí jsou 3 roky a tam je to strašně rychlý. On až ten organismus bude trošku jakoby větší, až bude to dítě starší, až bude, ona jede na doraz, takže ona prostě to na sobě nedá znát a pak najednou prostě nám krachne, jo. Takže až třeba bude, já nevím, až jí bude 6-7, tak už to zase nebudeme muset třeba řešit tolik, už to bude prostě všechno jednodušší, ale v tuhle chvíli určitě nám to trošičku jakoby předkresluje tu cestu, že jsme třeba chtěli i do Laosu, chtěli jsme na Myanmar, ale prostě jsme si řekli, tyjo, to je fakt jako hazard. To je prostě, ono se na 90% nic nestane. Ale řekli jsme si, že prostě radši se budeme držet v těch větších městech. Takže jo, držíme se určitě takhle, ale je to jenom z těch našich zdravotních důvodů. Myslím si, že kdyby ty zdravotní důvody nebyly, tak to asi vůbec neřešíme. Takže jako neočkujeme se, neřešíme nějaký antimalarika, řešíme to prostě nějak jako co nejvíc jako rozumem a přírodně a co se prostě má stát, to se stane. Takže uvidíme. Uvidíme, jestli za rok budeme mluvit stejně a budeme mít stejný jako nadšení, proto já si myslím, že jo, já věřím, že jo, jako já vůbec, nás samozřejmě to je docela problém, jako naši rodiče, že jo, jako by prarodiče dětí, to je asi největší jakoby negativní nějaká kotva, kterou my si furt za sebou taháme, protože oni jsou úplní experti na to, jo, že oni vám opravdu vykreslí naprosto každý možný jako katastrofický scénář, který se může stát, tak oni vám ho řeknou. Tak jako my vždycky jako říkáme, jo, ale tak když se stane tohle, tak to prostě nějak to, takže my díky nim jsme v podstatě, my jsme připravení jako tady už na všechno, takže tak asi. Ještě nějaký dotaz? Tak se nebojte, to normálně pomožte mi takhle. No jasně, Martine. Michale. Martin. Hele ne, tak my jsme prostě, že jo, tak jako každý asi freelancer, my jsme vázaní tím, kdy ta práce je, kdy ta práce není. Jsou dny, kdy máme nějaký plány a napíše klient a my plány musíme zrušit, že jo, protože my nepracujeme 5 dnů v týdnu, my pracujeme 7 dnů v týdnu, když je práce, ale snažíme se, aby jsme samozřejmě z toho něco měli, že jo, my tam nejedeme my necestujeme proto, aby jsme pracovali, takže my se snažíme tu práci zvládnout třeba dopoledne, jo, aby jsme prostě, Linko, mě to asi není příjemný tohle, děkuju. My se ji snažíme zvládnout dopoledne, kdy prostě děti si tak nějak jako hrajou, dělají si něco, my odboucháme prostě práci, kterou máme a pak se snažíme ty odpoledne trávit, ať už prostě jenom tím, že jdeme na pláž nebo prostě někam vyrazíme na nějaký krátký výlet a pokud prostě té práce je opravdu tak, že jako se to dá nějak takhle přes ten týden zmáknout, tak ty víkendy se snažíme věnovat těm delším výletům. Takže jo, jako zase je to všechno o tom, že to je veliká věc, kterou vás teda musím říct, to cestování naučí, že jste strašně flexibilní. Jako vůbec vás, my jsme tady jako třeba Kája má veliký problém s tím, když jakoby věci nejdou podle plánu, ale to vám nikdy nejdou. Prostě ještě když cestujete, to se prostě se to děje tak, jak jako se to dít chce a většinou to není podle těch plánů a ono vás to jako krásně naučí vlastně si říct, no tak nic, no tak prostě jako dobře, no tak jako do Lisabonu holt nepojedeme prostě tenhle víkend, tak si to zařídíme jako já nevím na úterý, že jo, a vůbec prostě tím taky, že nemáte, tím, že jste jakoby nejste v tom takovém tom prostředí, kde jako si říkáte, tyjo, tak mám doktora, děti mají kroužky, tady musím zařídit tohle, vlastně
tohle to vám všechno odpadne, tak vám je to fakt jedno, protože vy si řeknete, no tak jo, tak úterý, jako proč ne, jako, jo, nemáte tam ty drobné věci, které jako oni se můžou zdát jako nic, ale my až vlastně tím, jak jsme odjeli a tohle to jsme všechno pustili a nemuseli jsme řešit jako, tyjo, to plavání, angličtina, že jo, tyjo, teď má tamhleto. To je to, co jsem říkala, najednou zjistíte, že máte jako strašně volného času a to plavání prostě děti zvládnou, když jsou na pláži, že jo, prostě tancování si prostě tam zvládnou jako za rytmu nějakých prostě kytar místních a nemusíte být jako někde na čas, prostě se to tak jako děje, protože že je to prostě součástí toho života a to nám musím říct jako strašně nás to jako vyklidnilo. Strašně, říkám, máme prostě hrozně volného času a teď jsme tady v Čechách a my už se fakt těšíme, jako nás to tady baví, samozřejmě my tady máme kamarády, máme tady rodinu, máme tady kořeny, že jo, prostě tohle je náš domov, ale my už počítáme dny, kdy pojedeme pryč, protože pro nás je to strašný stres, každý den máte nějakého doktora, každý den máte nějakou návštěvu, každý den prostě něco. A to tam na těch cestách jako nemáte, tam si to prostě zařídíte tak, jak chcete, nikde nemusíte být na čas a to je hrozně fajn. Musím říct, že to jako všechny tak nějak jako hodilo takový docela jako klidovýho módu. To byl velmi příjemný vedlejší efekt toho cestování teda, který jsme taky nečekali. To taky přišlo tak nějak samo. Hele, tohle se bude asi jako by hodně lišit rodina od rodiny a potom jaký máš standardy. Naše. No, to bude možná strašně to číslo, protože ono tak, já nevím, tak to ubytování, my jsme měli nějaký limit, my jsme prostě platili nějaký ubytování tady, který jsme v Čechách, který jsme prostě měli, takže jsme si řekli fajn, tak tohle máme zkušenost, že to zvládneme, to bylo nějakých asi 19 000 platili. Takže jsme si našli ubytování, které bylo v podstatě jakoby, myslím si, že bylo kolem toho. Takže to ubytování přežere asi úplně nejvíc, jo. Ale ještě to Španělsko je krásný tím, že vy tam máte, že Španělsko prostě to je jako místo, kde vlastně se dováží všechna ta zelenina. Jo, to je prostě úplně jako, myslím si, že to teda ty zemi hrozně škodí, protože tam jedete, máte nádherný moře a najednou všude vidíte skleníky, ale to je moře skleníků. Já jsem na to koukala, že tam co to je. A pak jsem to pak tam došlo, že vlastně v tom městě, jak jsme Almeria, tam má taková všechny rajčata a všechny tyhle věci. A ale to si nedovedete představit, to je něco tak odporného. Nicméně má to i vlastně velmi příjemnou stránku, že ta zelenina je tam jako v celku jako levná. Takže já bych řekla, že my jsme tam tak teď si možná za vlas, já řeknu si, jo, strašně peněz, my jsme tam mohli utratit za měsíc třeba takový, já nevím, třeba 30 000. No, takový 15, no, to je maximální, řekla. Ale na tom bydlení fakt, jako vy můžete, jo, pozor, prostě, když vám nejde o to, on je hrozně, jako, člověka nenapadne, že ve zemi jako je Španělsko je problém internet. Ale internet je strašný problém. Prostě to je jako, to je už úplně bizarní, jaký velký problém to dovede být. Takže když máte kvalitní internet, tak ten byt už je samozřejmě dražší, ale říkám, to jsou opravdu náklady, které každá rodina, to je, jako myslím si, jako takový to, abyste žili jako tady, že máte nějaký byt, kde máte jako, který máte relativně dobře zařízený, máte tam dobrý připravený, já můžu byli. Tak já mám tam říkala o těch bydlení za 19 000 měsíčně, to je hodně nadšený, já myslím, že jsme všude bydleli levnějc. S tím, že my jsme si to bydlení vedli přes Airbnb, který je obecně docela drahý. Je tam výhoda v tom pohodlí, že si prostě předem všechno najdete, vidíte, do čeho jdete, akorát ta cena za to je, že je to prostě dražší, ty lidi na tom Airbnb a ještě my jsme nikdy nezkoušeli až do nedávna nějak s nimi vyjednávat a podobně, takže to vždycky
jo, my žijeme levně, my žijeme prostě za 2000, 3000 euro měsíčně, jo. A jsou rodiny, kteří si klepou na hlavu a řeknou, jo, my žijeme za 500 euro měsíčně a to si dopřáváme. Takže tohle je fakt o tom, kde chcete zůstat, za co chcete utratit, jaký druh jídel jíte, je to opravdu stejně jako tady, jo. To se jako neliší nějak to, my tu stravu máme dost specifickou a sehnat já mluvím. A co by si chtěla říct? Tak řeknu to, já to dořeknu. A ono prostě sehnat nějaký jako kvalitní zrní ve Španělsku je prostě nějaký celozrný zrno je prostě jako hrozný problém, takže si musíte připlatit. Takže my jsme za to utráceli jako celku víc, než bychom asi platili tady, ale zase jsou jiné věci, říkám, na které ušetříte. Ale aby vás to nevylekalo, pak to jsou prostě rodiny, které žijou za částku předtím, já jsem nekal, ale to je prostě tím, jak to máte nastavené. Když prostě nějaký standard vyžadujete, no tak se vám z něj těžko ustupuje, ale je to rozhodně lepší. To je taky další zkušenost, kterou teď získáváme, že jsme si řekli, že nebudeme plánovat tu Ázii, tak to bylo na základě toho, že nám všichni říkali, to vy jste blázni, jako koupíte stravy, si pronajmete byt přes Airbnb a když pojedete tam a domluvíte se s těma lidma, tak to bude prostě za třetinu. To prostě nedělejte. Tady si platíte přes ten internet za to, že někdo umí anglicky. Ten člověk mu přišel a říká, hele, já mám tenhle byt, který bych chtěl pronajmout. Prosím, chci za to takovýhle peníze. Ten druhý řekne, jo, dobře, já mám anglicky, já to tam hodím. Hodí si na to třeba dvojnásobek a hodí to na ten internet. Takže i z tohohle důvodu, že vlastně, když jsme říkali, že jsme našli jako super jako byt za nějakých 700 euro, tak všichni říkali, co blbnete, to tam seženete za 300 euro, to je bez problému, jako fakt super byt, to prostě neřešte, jeďte tam. Takže říkám, to je pro nás úplně nová zkušenost. Máme někdy si říkáme, to dáme, máme někdy si říkáme, to neměli bychom si něco zajistit, ale v podstatě máme to v plánu, takže si zajistíme ubytování někde v nějakém hostelu nebo hotelu na 2 noci, aby jsme měli prostě jistotu, že nepřijedeme někam v noci a nebudeme prostě s těma dětma se tam někde plahočit, jo, protože tam mít auto nebudeme, tam budeme se pohybovat tak, jak to půjde autobusama a vlakama a letadlama, protože tam je ta doprava jako v celku levná letecká. Takže se tam snažíme teda nějaké ubytování na ty 5-3 noci a budeme mít ty, já nevím, 2-3 dny na to, aby jsme si tam něco našli za tu jakoby paní cenu, o které všichni mluví. Takže říkám, zase je to nějaké doporučení, které ale získáte, když se jakoby spojíte s tou komunitou, což je hrozně fajn. Takže to, co máte v plánu, to, co vy máte v té hlavě, tak si můžete být jistý, že existuje už někde někdo, co jako někdy nějaký člověk, nějaká rodina, která už si to prožila, která už tam byla. Speciálně když jedete na takovýhle jakoby celku lidí, že tady v Ázii se říká, že je pro začáteční, to je prostě, tam je to všechno jako relativně fajn, relativně jednoduchý a jsou tam zvyklí na cizince. Když pojedete do Laosu, tak tam už to prostě bude náročnější, že jo, tam už prostě jako už je to trošičku ta infrastruktura pro ty turisty, pro ty cizince už tam prostě není taková, jako je v takových těch kritických zemích, takže říkám, my to taky tak bereme, že prostě říkáme, je to naše poprvé, že jedeme někam takhle úplně jako mimo, bez toho auta, tak jsme si vybrali relativně turisticky příznivý oblasti a doufáme, že nám to prostě klape, ale říkám, to je to taky naše poprvé. Tak kdyby něco chtěla říct, tak... No, ještě mám někdo nějaký dotaz. To je zase, jo, nemůžu zase, je úplně jasný, že jako musíte mít nějakou otázku. No? Jak těžké je rozhodnutí se posunout? Když už někdy jste už třeba měsíc, za 5 let, líbí se vám to. Tak člověk, je těžké je pak si říct, tak jdem dál. Je to hrozně fajn, je to hrozně jednoduchý.
jsme tohle taky jakoby neviděli, jak se v tom budeme cítit. A přesně to, co cítíme tady. Najednou zjistíte, že ono, když se začnete někde jakoby, pohybovat třeba přes ten měsíc, ty 2 měsíce jsou fakt dlouhá doba. To jsme zjistili, že 2 měsíce jsou fakt dlouhá doba a pro nás je asi to jako nejlepší ten měsíc na tom jednom místě, takže i v tom Thajsku budete třeba 2 měsíce, ale budeme jako vždycky někde jinde, severní, že jo, Vietnam taky chceme severní, pokud to bude. My po těch 7 nebo 8 měsících jsme zjistili, že jakoby, jakmile už se blíží k tomu měsíci, tak my jsme připraveni se posunout dál. My jsme fakt jako, už se těšíme, že objevíme zase nový místo, že objevíme jako nové věci. Těch pár dní jakoby kolem toho přesně takový trošku hektičtější, ale je to v podstatě jako jednodušší, než byste třeba jako čekali. Musím říct, že my se na to vždycky těšíme, protože je to pro nás jako ta změna a my asi potřebujeme tu změnu, neustálou nějakou změnu, takovouhle tu jakoby pomalejší, tu měsíční, takže pro nás je to v pohodě a musím říct, že jediná negativní stránka, kterou teď teda odbouráme, je, že my jsme vlastně do toho Španělska, to zjistíte, to si že učíte, krásná věc, že vlastně jak jakoby se na to vydáte, tak začnete zjišťovat věci, které si vás předtím nenavadí. Takže my jsme jako jeli a teď jsme si říkali, že teď jsme měli ten dny, kde jsme měli jako extrémní množství věcí, které jsme teda jako se zbavili a teď jsme měli dobře. Měli jsme ty 3 kufry velký a 4 krabice banánovské. Plus teda kitesurfuje, tak jsme měli jako krtina, že jo, draky a děti, že jo, kola, prostě chtěli a takže to jsme jako měli ty věci. Takže to bylo jako, tak jsme vyrazili a říkali jsme si to, jak vlastně jako jedeme na lehko. No jenomže po tím stěhování jsme říkali, no to ne, to prostě ne, tohle je extrémně moc věcí, musíme to. Takže Kája Vlček, který měl potřebovat nějaký řídit. A jeden kufr jsme zabalili, prostě jsme si řekli, jeden kufr nepotřebujeme, on ho odveze a prostě budeme to jeden kufr lehčí. Za druhý měsíc jsme si říkali, tyjo, furt toho máme strašně moc, prostě úplně jako nebo, a to fakt jako člověk neví, že jo, prostě jako když jdete na dovolenou, tak prostě zabalíte a když vybalujete věci, tak zjistíte, že jste polovinu věcí nepoužili. A tady to bylo úplně stejný, takže my jsme vlastně, jakoby, když jsme přišli s tím nápadem na tu jihovýchodní Asii, tak jsme si řekli, jo, do toho jdeme, ale aby to bylo jakoby příjemný, tak budeme cestovat s batohama. S batohama, který bude 5 a jeden nesmí vážit víc než 7 kg, aby se dal vzít jako carry, jako příruční zavazadlo do letadla. To je trošičku jako velká výzva, protože má jako zbalit prostě 5 lidí do těch, já nevím, do těch 35-30 kg, no se to může zdát, jako si řeknete 35 kg, že je to hodně, ale ono se to jako nastřádá, za ty podůstky. Nicméně my se na to těšíme, my si chceme vyzkoušet teď už po Evropě, i přesto, že teda povezeme sebou, tím, že my máme jako to stravování trošičku jako jiný, tak si povezeme tu jednu banánovku s těma našima věcma, ale řekli jsme si, že kromě teda kola jsme vyměnili za koloběžky, protože jsou prostě menší, skladnější, nemusíte mít nic za autem a kufry a krabice jsme prostě řekli, že konec a zabalíme si do 5 balonů. A v tu chvíli už vám odpadá takový to, že po tom měsíci si říkáte, tyjo, teď to musím zbalit, protože ono zbalit 2 batonů je prostě pohoda. To se sbíráte, naházíte a máte to. Takže teď nám odpadne trošku takový, doufám, takový jakoby tento nepříjemný jediný, jediná ty pocity a ta situace, která se s těma přesunama jakoby je spojená. Ještě teď mě napadá druhá věc, no taky jsme se naučili až po cestě, když se přesouváme autem, tak naše děti nesnášejí auto. Naše děti vydrží sedět v klidu asi tak, když jim dáte iPad, tak možná jako když přejdeme, tak je hodně. Takže musí se někde zastavovat, že jo, musí se prostě vybít ta energie, která je prostě v tom autě jako úplně překypující.
A my jsme si našli, třeba naše první cesta byla jako sedneme do auta, vyjedeme z Čech a za druhý den, za nějakých 27-28 hodin budeme ve Španělsku. Tak to jsme museli totálně jakoby změnit, tenhle přístup. A máme už takový jako nepsaný pravidlo, který teda aplikujeme už od té doby furt, že za den vlastně pojedeme, když se přesouváme, tak se přesouváme po maximálně 600 km, což je řízení celý den a pak někde přespáváme a přesouváme se dál. Takže to třeba do toho Řecka, to bude nějakých asi 3 noci nám prostě vezme, než se jako do toho Řecka dostaneme, přestože bychom se tam mohli dostat v kratší dobu, tak ale zase je to prostě věc, která jako s tím přesunem je spojená a hodně způsobuje takových jako, speciálně teda v těch dětích jako nepříjemných jakoby emocí, takže zase, aby jsme to jako co nejvíc eliminovali, tak jsme to začali takhle rozkládat, to nám prostě funguje skvěle, takže to asi těm přesunu. Držíte si v Čechách nějaký bydlení, nebo když se vrátíte do Čech, jak to řešíte? Nedržíme, všechno jsme pustili, ale ono, jak se říká, že si ty věci dějou prostě přesně tak, jak se dít mají, tak my jsme s chvílou okolností, když jsme řešili, že se sem budeme muset vrátit a najít my jsme vždycky jako mohli zůstat u rodičů, ale když je vás 5 a rodiče prostě jako mají pro vás jeden podkromný pokoj, kde byste prostě s nimi měli jako 1,5 měsíce fungovat, tak to bylo prostě jako ne. Ale my jsme měli veliký problém tady v Čechách najít nějaký smysluplný bydlení, protože nechápu proč, ale prostě, když si v Čechách dáte byt na nějaký tenhle server, tak ty lidi za to chtějí úplně brutální peníze. A ty byty jsou fakt strašný. To, ještě když jako člověk zná tady tu situaci, jo, je to úplně neskutečně vyhnaný, kdy skoro mi to připomíná asi tu situaci v té Asii. Ale my jsme prostě jednou byli na pláži v Tarifě a potkali jsme tam rodinu z Čech. A nějak jsme se prostě zakecali, že to je hrozně jako příjemný, když potkáte ještě krajany, jako to je člověk se stane strašně patriotem, jako to jedete a koukáte, jestli nevidíte českou značku jako na autě. A to bylo hrozně fajn, a my jsme tak říkali, no, že to je více na stane, jak to máte s bydlením, jako vy máte v Čechách byt, říkáme ne, že právě teď řešíme, a oni říkají, hele, ale my máme byt a my vám můžeme prostě jako pronajmout, jo. Takže my vlastně jsme těch lidí, kteří se potkali v té Tarifě na pláži, tak teď jakoby jsme, takže to je úplně super, no. Takže ono jako nějaký plánování je potřeba, ale my fakt zjišťujeme, že úplně to, ale ten byt samozřejmě, ono, když jakoby, to bylo naše rozhodnutí, my jsme si taky pronajímali, jo, my, Kája, já teda on někomu jakoby dostal do té myšlenky, že my jsme si nechtěli nikdy brát hypotéku, nechtěli jsme mít nikdy žádný ty břemena, které nás tady drží, ale pokud ten byt máte, no tak není nic jednoduššího, než ho prostě na tu dobu, kdy jste pryč, hodit na nějaký server, jako je Vrbo, Airbnb nebo něco takového a prostě ho pronajímat. A tady máte jako extra příjem, který prostě může financovat vaše cesty, jo. Přesně takhle to dělají tyhle lidi, kteří jsme potkali, a to si myslím, že je skvělá myšlenka. Pokud vám nevadí, že v tom bytě někdo teda bydlí, to s tím logicky jako smířit, ale ne, my to takhle prostě nemáme, my jsme neměli nic svýho, takže my jsme jenom pustili pronájem a vydali jsme se. Čeho bylo nejtěžší se zbavit? Vybavit asi jedinou věc, kterou jsme měli takovýhle problém. Spoustu věcí jsme nechali, jsme si je uložili do garáže, to je takový jako, asi tady někdy bude bydlet, že budeme prodávat prostor za pár týdnů, nebo to výhled, radši rozložíme, tak to uskladíme, ale
jsme zjistili, že je to strašně moc jako kamení, co si člověk říká, protože jsme hodání, tak to se někdy může hodit, že jo, tak to hodím tady do té krabice, že potom, když to prochází to ze začátku, to tak jako třeba nepůsobí, protože to tady nejde, ale potom, jako když se to jako natřává, že to dohromady, tak je spíš takový úvodní se toho zbavovat, že jo, to takový jako, tak budu to tady jako 2 hodiny prodávat někomu za stovku, a těchto věcí jsou prostě desítky, stovky, že jo, takže tato část je nepříjemná, ale nějaký jako citový ty věci se asi moc neděli, pokud jsme k něčemu měli, tak jsme se to někam možili, ale vůbec se si nenapadá, co to může být, nebo nějaký alba s fotkama třeba, jinak ty věci, jako co to je věci, no, pokud by opravdu bylo tak rozhodný, tak si znovu požítíme, ale já si nemyslím, Já myslím ještě jenom dodat, že ono ve chvíli, když jsme se jakoby rozhodli, že teda se jakoby na to vydáme, že fakt se všeho, co můžeme jako zbavíme, tak kdyby se nás někdo ptal třeba 2 roky předtím, hele a nechtěl by si jako zbavit se tohohle, tak bych řekl jako co blbne, že to ne. Ale ve chvíli to člověk rozhodnutí udělá, tak najednou fakt vnímáte všechny ty věci kolem sebe jako něco, co vás v tu chvíli jakoby zastavuje od toho vašeho snu. A to se jich zbavuje mnohem líp. Já musím říct, že já mám takovou jakoby úchylku, my si meleme vlastní mouku, takže já mám jako hodně velký citový vztah ke svýmu mlýnku na mouku. A ten jsem musela nechat doma, protože naše auto, když jsme tam naložili do 50 kg pšenice a toho žita, tak to jako začalo vypovídat, takže jsme to museli vyložit. A to jsem teda musím říct, jako to byla asi jediná věc, kdy jsem si jako říkala, jo, tak to mi bude chybět. Ale pak, když vlastně jste tam a zjistíte, že tak si prosím mohou koupit. A ono je tak jednodušší. Takže to je fakt jenom asi o tom živým pohledu, když to dělá, když se jakoby rozhodnete, protože je to něco, co vás tak poláká, co chcete dělat, tak není věc, který byste se asi nechtěl zbavit. Nebo prostě opravdu to něco, já bych se třeba zbavila i fotek. Já jsem jako, mě to bylo tak radikální, že já jsem si říkala jako a prostě, to je úžasná příležitost, kde jsme se takhle vyčistili, jako co budeme dělat, jako budeme někdy 50, teda v 80 letech sedět jako na albama, asi těžko, no. Já si prostě myslím, že se to nestane, jako možná budeme před tablet nebo co bude v té době prostě musí promítat něco, tady naše myšlenky a všechny ty se nám budou promítat to. Já nevím, já s tím problém musím říct, že úplně paradoxně se tady naše role obrátily a Kája, který dřív se zbavoval věcí, které já jsem jako nechtěla, tak najednou já jsem to měla velmi radikální. Takže to bylo to nejmenší, já jsem si říkala pryč, ne, pryč. Je to fakt jenom o to asi se rozhodnout a začít to vnímat jako že to jsou prostě nějaký věci. To je fakt, nejsme to my. To byla hrozně, já jsem teda teď zpětně zjistila, že moje máma chodí po těch mých kamarádkách, po těch jejich maminkách, že jo, prostě co se znají a vypráví, jako jak je to šílený, jak jsme magoři, že vlastně ty děti vůbec nemají domov. A já jsem na to koukala a říkám, jako jak nemají domov, jako přeci, jako co je domov, to jsou ty 4 stěny, to jsou ty prachty věci, které prostě tam jsou, a to jsme přeci my, že jo, jako my děláme ten domov. A to je asi jako věc, která lidi jako to tak začnete vnímat, tak kdy, já neříkám, že nejsem materialista, já jsem materialista, já prostě svůj telefon potřebuji, ale ty si musí hodit člověk do kapsy, ale ty věci okolo, prostě člověk musí velmi jednoduše. Ne, protože to je úžasná věc, jako, že vy jste fakt limitovaní, vy prostě nemáte. Ve chvíli, kdy jako něco koupíte, tak vy musíte ale něco vzít a vyhodit. A suvenýry, my jsme jako přivezli třeba teď z Portugalska, protože naše rodiny jsou velmi tradiční. A už když jsme jako palili, tak jsme si vyslechli takový to, no doufám, že nám něco
Takže my jsme koupili v Portugalsku něco, co nás jako hodně uchvátilo a to bylo místní višňový likér, ginger, který se pije z čokoládových kalíšků. To nám prostě přišlo jako strašně cool, takže jsme to koupili. A to jsme teda jako, my jsme totiž nechali 2 prkna, my jsme se zbavili 2 prken, takže proto jsme měli místo, protože říkám, vám to vlastně dali. Ale je to hrozně hezký třeba vůči těm dětem, jo, protože najednou, já si myslím, že třeba my jsme nikdy neměli nějaký přehršle věcí pro děti, jako hračky. Ale teď má každý dítě v podstatě jednoho plišáka, krabici Lega, kterou teda sebou vozíme ještě, a knížky, že jo. Plus teda máme nějakou, že jo, takovou ty Barbie, co tam prostě jako, a nějakou zbraň pro Alexe, ale v podstatě to, co oni mají, se, dobře, když vydám den na ty knížky a to Lego, který docela objeví, tak se to fakt vejde do batohu, jo. A je krásný, že my jsme prostě našim dětem řekli, hele, o Vánocích, pojďme si to prostě udělat jinak. Pojďme si udělat to, že oni byli do chvíli zvyklí, babičky, dědečkové, oni si kupovali strašný takový kraviny, jenom prostě, aby byl na počet, aby bylo co nejvíc dárků, který prostě na tím pak sedíte, ty děti si s tím nehrají, prostě překáží tam. Tak letos, když jsme zažili takhle poprvé Vánoce, tak jsme řekli, hele, prostě půjdeme ven, půjdeme na pláž, děláme si Vánoce na pláži, každý prostě dostanete jako jednu věc, kterou si prostě rozhodněte, jaký chcete dostat. Včera jsme jim ty dárky schovali, takže my jsme jim jakoby schovali, oni je hledali. A já musím říct, že to bylo úplně úžasný pocit. No. Úžasný, prostě, že tam nebyly takový ty zabrný ten stres z těch Vánoc, toho hledání, těch dárků, prostě vy lidem kupujete jako ty nesmysly, protože prostě něco čekají, kdy jako babičky se vás ptají, co těm dětem. My jsme jim prostě koupili každému zase nový Lego. Protože prostě to je prostě nekonečný, že to se nedá jako nemít rád. A děti byly úplně potěšený. A ty Vánoce jsme si fakt udělali o tom, že jsme byli spolu, že jsme byli na pláži, že jsme si udělali, prostě jsme si šli do restaurace, dali jsme si prostě skvělé jídlo. A bylo to, musím říct, že to byly fakt jako první Vánoce, kdy jsem si říkala, jo, to je přesně takhle, jak jsem to vždycky chtěla. Že to není o tom materiálu, ale zase to bylo jako jenom díky tomu cestování, jenom díky tomu, že máme ty limity. Jo, takže ty limity jsou úžasná věc, to je prostě, já to miluju, já už se úplně těším, že teď odhodíme ty 2 krabice, které máme s těma knihama, prostě děti budou prostě, přesně blíží narození, ale budeme to řešit jinak. Nebudeme mít sebou v podstatě vůbec nic, ani to Lego do té Asie nepůjde, že prostě to nemůžeme. To by byl batok číslo 6 a to už se prostě nedá, že prostě je nás 5. Takže opravdu to bude o tom, že budeme asi jenom mít sebou oblečení, pár nějakých prostě takových těch základních potřeb a každý dítě bude mít jednu hračku, patušku a to je všechno, cože? Ale no, možná nás překvět. Ale co to je krásné, že to můžete koupit tam, že jo? Prostě tam se to může koupit a pak to někomu dáte, nějakým dítěti, který to tam udělá radost, a tam to tomu dítěti fakt udělá mnohem větší radost než tady, že jo? Prostě dětem, který kolikrát už jako si nejde, takže to se taky dá se všechno jako zařídit tam, můžete tak jako jet nalehko a tyhle ty věci prostě dořešit až tam na místě. Ale nevytvářet si takový ty balvany, to je hrozně fajn. A já myslím, že jsem asi víc nadšená než ta mě to jako fakt chytlo, mě to prostě úplně, jako, za to úplně těším, že prostě přesně když budeme balit, že to balení je na mě, možná proto mě to chytlo, že prostě já většinou balím tyhle věci. A prostě ono jako se sbírat 3 trička, nebo se sbírat 15 triček je obrovský rozdíl, takže jako za mě už aby to bylo. Tak budete dát nějaký učebnice, tak svýho nebo ne? Já třeba nevím, co se týče, určitě zrovna jako učí. My si povezeme jediný, co já mám v plánu, tak to teda skoro souvisí s hračkou, my si povezeme druhý psy.
No a jinak ono se to všechno dá dělat přes internet. Jako naše děti mají ještě obrovskou výhodu toho, že oni jsou teda jakoby mluví plně anglicky, čtou, takže určitě, já nevím, kdo se o to zajímáte, tak určitě jakoby, máte přehled, že prostě ta podpora třeba ve Spojených státech pro to domácí vzdělávání nebo pro ten unschooling je úplně, prostě to se nedá jako vůbec, tady v Čechách jsme jakoby, máme to strašně moc co dohánět. A tím, že ty naše děti jsou mý tu angličtinu zvládají, tak my můžeme vlastně, máme strašnou volnost, protože my můžeme využívat ty materiály, když jakoby budeme mít nějakou tu potřebu, nebo, ale to se nějak všechno jakoby, to nemáme pod plánu. Nemáme pod plánu, myslím. My neučíme, naše děti vyrostly v angličtině, my jsme děti vychovávali v angličtině, angličtina je jejich první jazyk, takže oni vlastně dneska je to asi tak, že my teda kvůli domácímu vzdělávání jsme museli zakomponovat do našich životů češtinu. Já vím, že to může být trošku bizarní, že my jsme oba dva Češi, že jo, ale my jsme se prostě takhle rozhodli a to musí být člověk v celku striktní, protože jakmile ty začnete dětem jakoby mixovat, tak není to úplně jako jednoduchý, a je docela problém s tím, jak to teda vlastně je. Takže my jsme striktně u těch dvou starších, těch jsme jeli opravdu striktně do nějakých účinných 5 let, nebo 4 nebo 5, a Alexovi, která po 2 roky mít nějakých 2, 3, jsme jeli striktně v angličtině. A potom teda přišlo vlastně do těch 5, no, protože pak to vlastně jakoby začali nějak řešit, že ona chodila do školky, tam se prostě nějak něco stalo a tam prostě udělali ty a měli byste prostě jako přidat na té češtině, protože oni měli, já to vím, ona měla prostě problém s tou češtinou, ona neskloňovala, měla prostě nějaký, já nevím, jestli to nepovažovala jako za problém, ale říkali mi všichni, jako ježiš, jak to máš podívat to přes zkoušení, to bude strašný. Takže jsme se tak jako nechali trošičku strpnout a tu češtinu jsme zakomponovali, takže čeština je teda druhý jazyk, ale v dnešní době jsou jako plynule mluví jak německy, tak česky. Třeba co se čtení týče, tak ta naše starší je určitě jako silnější čtenář v angličtině, což je teda hodně zvláštní, to mě jako překvapilo, že čeština je prostě jednodušší, je fonetická, ale pro ní je to, asi to fakt jako vnímá, jako že ta angličtina je ten první jazyk. Takže my je vlastně anglicky vůbec neučíme, oni v tom vyrůstali, tak jako my neučíme česky, prostě mají to kolem sebe a má nějaký třeba, ona chodila na nějaký kroužek, kam stačí chtěla chodit kvůli svojí kamarádce, tak tam jako měli normálně, takže takový ty učebnice, kde tam něco dělali, ale to je jako my se snažíme češtinu, spíš jako o gramatice. Ten jazyk jako takový prostě se naučila přirozeně. Naučili se. Na té nejmladší je to asi nejvíc znát, no, tohle mixování. Ta prostě v dnešní době když mluví, tak jako jedna věta anglicky, jedna česky, ale furt zvládá obě. Takže. A ta angličtina se teda ukázala jako obrovská výhoda při cestování, protože za první je to jednodušší pro ně najít si nějaký kamarády, protože šance, že někde na druhé konci Evropy a jazyka český děti, co vlastně chtěl někoho celka, ale takže dost často najdou spíš jako mluví nějaký děti, který mluví anglicky, takže se s tím můžou hrát. Jedna věc a druhá věc, který je jako průzej třeba vstupování a podobně českého instruktora, než to anglicky mluvícího naprosto bezpečné, takže jim to třeba hodně leží.
No, já jsem to jako navrhovala. Já jsem to jako navrhovala, jestli nechtějí, ale ještě tak jako... Já si myslím, že by to bylo hodně zajímavé, ale já nemůžu nutit, takže... Moc, já myslím, že Aleš je, doufám, že Aleš pro nás zjistí jako na dobu z České republiky a že se třeba můžeme se domluvit třeba na příště zase Aleše, že by to bylo jako fajn. Jako, že by byl vždycky někdo jako jiný a nějaký jiný příběh, takže si to můžeme takhle ušetřit. Teda na závěr moc děkujeme za to, že jste si tady podělili o své zkušenosti. Možná teda taky, když jsme jako stejně poptávka Alešovi, tak vám, kdybyste třeba chtěli účastnit, co napsat máte, taky máte nějaký blog, tak máte facebookovou stránku, tak myslím, že pak třeba domluvit, že byste účastnit co jako předostavili nebo tak, a ještě teda na závěr, jako bylo to moc inspirativní a fakt takový jako osvobozující, že to nebylo jenom o tom vzdělávání, ale vůbec jako o tom, jak se dá žít jako s málem a přitom svobodně, takže se to moc jako v tomhle slovu bylo. A jenom teda doufám, protože někteří naši fanoušci čeká, že stavíme v Sázavě takový centrum svobodní učení, tak jenom doufám, že po této přednášce jako všichni neutečeme někam do světa, aby nám tady občas nějaký třeba děti zbyly. Ale bylo by to možná fajn, že až to byly státní Sázavě, tak jsme se tam občas mohli třeba takhle jako potkávat, když přijdete třeba na nějaký čas, tak můžeme takovýhle akce dělat třeba i tam, tak doufám, že si to nějaký dodal kontakt. Tak díky všem moc, že jste přišli. Nezapomeňte teda ještě, kdo jste nic nejet, tak si tam něco, ať můžeme tady ještě nějak volně debatovat, já myslím, že tady ještě asi může být, ne? Asi kdo vidíte minimálně, kdo se takového. Tak oficiálně teda končíme, kdo chcete, tak můžeme ještě tady nějak jako volně diskutovat o jídla a tak díky moc, že jste přišli a ještě jednou díky moc, díky moc.